S klesajícími počty nově koronavirem nakažených pacientů se ozývají epidemiologové, kteří volají po dalším rozvolnění opatření. Podle nich je na čase, abychom sundali respirátory. Podle mě je to spíše politické než odborné rozhodnutí, protože v tuto chvíli neexistují vzhledem k omikronu žádné důvody, proč držet společnost uzavřenou. Já si myslím, že jsme neměli sundat už před nějakou dobou. Typicky, když byl nástup toho omikronu, tak se ukázalo, že ty respirátory téměř nehrají žádnou roli. Já myslím, že už by bylo na čase sundat. Těžko říct, nevím. Tak já myslím, že jsou zbytečný. Jo. Opačný postoj zastává prezident České lékařské komory Milan Kubek. Podle něj jsou respirátory stále důležité. Když se situace trošku zlepší, tak všechno překotně rozvolňujeme. Ty respirátory jsou takové to asi nejmenší, co můžeme navzájem jako projev ohleduplnosti projevovat a rozhodně bych jejich nošení doporučoval. Podobný postoj zastává zatím i Ministerstvo zdravotnictví. Jsou místa, kde dává jeho používání i nadále smysl. A ten konkrétní plán, kdy by se měl odkládat respirátor ve kterých prostorách, bude na základě té aktuální epidemiologické situace a schválení vládou, až to vláda projedná. Ministerstvo zdravotnictví má připravený plán i na zrušení dalších opatření, jako je například omezení počtu lidí na hromadných akcích. Projednat by ho chtěla vláda už zítra. Kristýna Malá, CNN, Prima News.